Tak ještě jedno dobré dopoledne ode mě, já se pokusím být opravdu krátký a nebudu opakovat to, co tady zaznělo ohledně motivace, proč se město rozhodlo nějakým způsobem za hazardem vypořádat. Myslím, že předřečník jsme na to popsal velmi exaktně a velmi dobře. My jsme v Českých Budějovicích takovými třemi kroky. Musím teda zdůraznit, že ty tři kroky byly vždycky odvislé od toho, jak právě vypadalo městské zastupitelstvo a jaká byla atmosféra v tom městském zastupitelstvu. Začali jsme v samém sklonku minulého volebního období v roce 2009, kdy jsme přijali první vyhlášku regulující provozování všech těch atraktivit na území města České Budějovice, ale ta vyhláška v podstatě jenom kodifikovala ten daný stav a znamenala, že v žádných dalších dnech, měsících a letech by nepřibyla žádná herna a kodifikovala ten stav těch heren na celkem 106 míst, kde se dalo všem těm atraktivitám jako si je užít. Bylo to dáno tím, že velká část těch objektů, ve kterých se ty herny vyskytovaly, patřila členům zastupitelstva, nebo část z nich patřila členům zastupitelstva, a ještě možná větší část patřila takovým těm hýbatelům, který těmi zastupiteli hýbali a který ty zastupitelé jaksi motivovali v jejich snažení. Takže výsledkem bylo skoro až takové konspirativní připravování té vyhlášky, kdy jednotliví zastupitelé podle toho, kde mě volali, aby tahle ta adresa byla v té vyhlášce, tam ta adresa, aby tam nebyla, aby tahle ta se nahradila nějakou jinou atd. Nicméně nějak se nám s tím povedlo vypořádat a tak jsme v prosinci roku 2009 přijali první vyhlášku, která, jak jsem řekl, říkala, že jenom na 106 místech v Českých Budějovicích mohou být provozovány výherní hrací přístroje a výherní terminály. Možná by vás mohlo ještě zajímat, že v té době bylo aktivních v Českých Budějovicích, teď jsem si to napsal, 650 výherních hracích přístrojů a 850 videoterminálů, což opravdu není malé množství na to, že je nás 93 tisíc v Budějovicích a to ještě, i když zavřeme obě oči, k tomuhle číslu dostaneme. Jakousi dohodou na druhé straně, kterou město získalo za to, že kodifikovalo těch 106 heren, bylo to, že provozovatelé těch heren zneviditelnili ty herny tím, že zmizely všechny ty blikající poutače, reklamy, občerstvení zdarma atd. Museli zavést takzvaný filtr na vstupu, to znamená po 24. hodině mohli prostě mít vstup pouze na vyžádání, na zvonek, nemohlo to být otevřeno neustále. Museli zavést kamerový dohlížící systém, všichni to znáte, spousta heren také předmětem a místem, nejenom kde se dá prodat, koupit nějaké kradené zboží či zboží pochybného původu z nějaké jiné cesty, ale častokrát jsme řešili například údajná loupežná přepadení a přepadení všeho možného druhu, tak se ukázalo, že část z nich byla smýšlena prostě buď těma lidma, kteří tam o peníze přišli, anebo že byla přímo slyšena tou obsluhou těch heren, kteří prostě si vzali peníze z tržeb za to pití eventuálně nebo za nějaké další atraktivity a vypadli s tím a pak samozřejmě instalace kamerového systému. 2010 byly volby, změnilo se složení městského zastupitelstva, já jsem se rozvedl se svojí rodnou stranou, respektive ona se ještě na konci volebního období toho předchozího rozvedla se mnou. A nová koalice, která vznikla po volbách v roce 2010, řekla, jasně, udělali jsme první krok, ale ten první krok je spíše kosmetický, nic v podstatě neřeší. Tak se začala připravovat nová vyhláška do té skupiny o přípravě nové vyhlášky, potom byly začleněny různí lidi, nejenom politici, že připravovali pracovníci střediska pro rodinu a mezilidské vztahy, městská policie, státní policie, živnostenský úřad u toho byl, naši lidi z oddělení finančního, nějaké občanské aktivity, které už se v té době objevovaly v Budějovicích a teda výsledkem bylo, že zastupitelstvo 26.5. v takovým rychlém jednání, kdy dostalo ráno materiál takhle na stůl, rozhodlo o tom, že zruší vyhlášku 2011, která modifikovala těch 106 hracích míst a těch 106 adres zhrubalo o 40% na nějakých 63 adres. K tomu, aby ty adresy jakoby zúžilo, využilo to, že bylo možné podle nálezu nějaký z těch soudních institucí zakázat provozování těchto heren, pakliže se nacházely v nějakých dostupných vzdálenosti, například do školských zařízení atd. Chvilku jsme se dotahovali, jakým způsobem to měřit, pak se použil nějaký rozsudek nejvyššího správního soudu, co je správná metodika a díky tomuhle se prostě normálně matematicky a graficky v mapě města udělali všechny možné výpočty, které znamenaly, že z těch 106 adres jsme to stáhli na 63 míst. A samozřejmě furt platí ta podmínka, že nemůžou tam mít reklamy, že to musí zavírat, že nemůžou mít prostě bordel kolem a tak dále. No a následně
V tom samém roce, v říjnu toho samého roku, zastupitelstvo reagovalo na to, že se začaly objevovat snahy obcí o absolutní regulaci toho typu v vozovkách podnikání, že se začaly objevovat názory na soudních institucí různých na to, že obec může, či nemůže, a jak může, jak nemůže, na to, že jsme měli velice špatné zkušenosti s ministerstvem financí, tak jsme se prostě rozhodli, že 16. prosince 2011, od toho října, když jsme začali na tom pracovat, na té novelizaci, jsme přijali závaznou vyhlášku, která má jednu až dvě, která říká prostě provoz těch atraktivit všeho druhu na území města zakázán bez výjimky, tím to zhaslo. Samozřejmě, že to není tak, že by v tu chvíli jako zhasly všechny transparenty a že by všechny ty provozovny zmizely. Je pravdou, že do 31.12. loňského roku zmizelo poslední VHPčko, dneska už v Budějovicích žádné provozované VHPčko není, ale samozřejmě existují ty provozovny, ve kterých se provozují videoterminály a jiné atraktivity, které povolalo ministerstvo financí. My jsme samozřejmě využili to, že ta přechodná doba byla tím nálezem ústavního soudu zrušena, požádali jsme ministerstvo financí o to, aby zahájil správní řízení o odebrání všech těch licencí. Musím teda říct, že dokud tam byl pan ministr Kalousek, tak jsme se vůbec nikam neposunuli, protože všechny naše návrhy, aby z moci úřední zahájili rušení těch licencí, narazili na to, že i když to zahájili a když je zrušili, tak se odvolali ti provozovatelé, šlo to k rozkladové komisi, šlo to k ministrovi financí a tak do dnešního dne stále teda na území města najdete provozovny, kde jsou videoterminály. Že teď teda opravdu nastane nějaký posun, že ministerstvo financí opravdu vyhoví těm naším podnětům a zruší všechny ty vydané rozhodnutí pravomocně a že se snad na konci letošního roku, eventuálně někde v průběhu příštího roku dočkáme toho, že nic z těch atraktivit už na území města mít nebudeme. Padla tady otázka, zda se to vyplácí z hlediska rozpočtu a zda se to vyplácí z hlediska nevím něčeho dalšího. Já musím říct, že pro nás samozřejmě při rozpočtu asi 2 miliardy 200 milionů korun byly ty jednotky až desítky milionů peněz z provozování těch videoterminálů a výherních hracích přístrojů penězmi, které nejsou úplně malé, ale nejsou rozhodně klíčové. My bez ohledu na to například, zda jsme měli či neměli příjmy z nějakého hazardu, jsme ročně v grantových opatřeních vydávali na podporu kultury, sociálních věcí, sportu, mládeže a tato částky mezi 20 a 30 miliony korun. A ty jsme opravdu nehledali v tom, že jsme měli nějaké příjmy z hazardu. Takže opravdu jsem přesvědčen a tvrdím, každý, kdo říká, že je to ekonomické ohrožení obce, nemá pravdu, protože samozřejmě těch plusových ekonomicky nevyčíslitelných přínosů pro to zrušení těch je prostě určitě velké množství a každý racionální uvažující člověk si je musí dokázat spočítat. Druhá věc, byli jsme také strašeni tím, že když přijmeme vyhlášku, která bude znamenat absolutní zákaz všeho, tak budou na území města vznikat černé herny, anebo se ty herny jenom vymístí do okolí Českých Budějovic a každý, kdo bude do Budějovic přijíždět, tak bude prostě přijíždět přes schluk všelijakých heren a podobných atraktivit. Tak zaprvé na to odpovídám, černé herny, když vzniknou a celně stará policie, od čeho si platíme v daních. Za druhé, žádná herna nevznikla v okolí Českých Budějovic od té doby, co jsme zrušili nebo tou vyhláškou zakázali plošně herny na celém území města. Na žádné obci okolí Budějovic dneska nenajdete žádnou hernu, žádné kasino, nic podobného prostě tam nevzniklo. No a za třetí jsem přesvědčený, že občané by si to stejně tak, jak tak vynutili. Na každém městě si to vynutí, někdo to o tom mluvil, o tom, že připravil se předřečník, o tom, že se připravil referenda. Neumím si představit, který normální občan žijící v jakémkoliv městě by mohl souhlasit s tím, aby se takovéhle zavadilosti na území obce odehrávaly. Jsem přesvědčen, že při otázce jakékoliv diskuzi, ani to musí být referendum, přejete si, aby ve městě byly herny, nepřejete si, aby ve městě byly herny, bude odpovědět, nepřeju si, aby ve městě byly herny. Musím říct, že všechny ty kroky vedoucí k absolutnímu zákazu se politicky ve městě jenom osvědčily, nezaznamenali jsme žádnou nevoli občanů, nezaznamenali jsme nic jiného než ty hloupé dopisy, které už tady byly také prezentovány, které samozřejmě chodili všem zastupitelům, které chodili všem možným novinářům atd. Ale v tomto směru si myslím, že každý, kdo se pro takovýto krok rozhodně může počítat i s velkou mediální podporou, protože já nevím, jestli ty novináři jsou všichni jako závislí na tom, že Synod nebo někdo další nebo u nás nebo někdo dává inzerci do novin.
Českých Budějovicích jsme udělali obrácenou zkušenost ve chvíli, kdy vyplavalo na povrch, že prostě hodláme přijmout vyhlášku, která bude znamenat absolutní zákaz všech těchto atraktivit, tak všechny regionální média nám šly absolutně na ruku. Nebyl jediný negativní článek, který by ty politiky zrazoval o to, aby to nedělali. Naopak ty noviny se velice snažily anketou mezi občanama nabudit pozitivní atmosféru a jak si posílit ty politiky v tom rozhodování, aby se opravdu nebali zvednout ruku pro ten absolutní zákaz. Je pravdou, že v tomto volebním období, které už končí, se i u nás párkrát objevili zástupci různých těch asociací herního průmyslu. Přišli s tím, že možná je čas na to bavit se o novelizaci té vyhlášky. Ta novelizace té vyhlášky má směřovat samozřejmě k tomu, aby se uvolnil ten absolutní zákaz, který v Českých Budějovicích máme. Musím říci, že trochu sluchu možná se jim dostává u jednoho z koaličních partnerů České strany sociálně demokratické, která je za jistých okolností ochotná slyšet na to, že by v Českých Budějovicích mohl být zrušen plošný zákaz provozování těchto atraktivit. Ovšem zbývající dva partneři, což je hnutí Občané pro Budějovice, regionální místní hnutí, už já jsem členem a TOP 09 jasně říkají, že nikoli neexistuje a dokud tato koalice bude trvat, tak bude trvat ve městě i plošný zákaz výherních hracích přístrojů, videoterminálu, kasína, všech podobných atraktivit, takže jedině, co se jim teď nabízí, je možnost, aby nějakým způsobem zkusili zlobovat volby na podzim letošního roku a to si fakt nemyslím, že když někdo půjde mezi občany s tím, že zruší závaznou vyhlášku, kterou se zakazují herny a pustí do města nějaké herny, že na tom se sbírá politické body, takže kdybych tam nebyl já, kdybych tam nebyli kolegové z TOPky a dostali se tam kolegové z ČSSD s nějakým novým partnerem, fakt si nemyslím, že by v tom městě se našla síla k tomu, aby tu vyhlášku změnila, aby ji zlomila. Jsem přesvědčen, že jsme udělali dobře a byla by to jediná věc, která se nám v rámci obecně závazných vyhlášek v tomhle volebním období povedla, tak jsem teda na ní pyšný a klidně se za to prknu frčku na klopu a stejně tak jako všichni moji kolegové. Takže uvažujete-li o tom, nebojte se toho, nemůžete na tom ztratit žádné politické body, ekonomický las to nezrujnuje, občany to budou jenom kvitovat a je to správná cesta.